Ahojte všichni, vítám vás u dnešního takového speciálního videa. O čem v dnešním videu půjde? Asi všichni víte, že Star Stable tuto aktualizaci, tedy kdy byl Halloween, tak nám odepřelo možnost psát do chatu česky a slovensky, nebo respektive jakýmkoliv jiným jazykem než je angličtina. Řeknu vám, proč to tak je, co si o tom myslím, co si o tom myslí ostatní hráči, co Star Stable udělalo dobře a co udělalo špatně. Asi se o tom nějak tady rozmluvím, jenom vás prosím, dokoukejte toto video celé, abyste se na tuto věc mohli dívat i z jiných úhlů pohledu. Budu tedy čekat, proč se Star Stable takhle rychle rozhodlo tohle udělat. Má to svůj důvod a není úplně veselý ten důvod. Asi tento úvod tady nebudu rozmazávat, rovnou vám tedy začnu říkat vlastně, oč jde, proč to Star Stable udělalo. Ještě tady zopakuji, tedy těm z vás, kteří třeba nevědí, o co jde, jak jsem tady říkala, tak Star Stable nám tedy opřelo možnost psát do chatu česky a slovensky a celkově jakýmkoliv jiným jazykem než angličtina, tedy na našich EE serverech, takže tady můžeme psát pouze anglicky. Takže to tady znamená, že pokud se budete snažit psát česky nebo slovensky či jakýmkoliv jiným jazykem, tak můžete získat ban, protože vás vlastně chat nemůže nějak odfiltrovat, nebo vlastně vás bude filtrovat do té doby, dokud vám právě nedá ban. Protože právě nechápe, co zrovna říkáte, když tady nemluvíte anglicky. Teď se asi ptáte, proč to Star Stable udělalo a proč nám o tom nic neřeklo. Má to tedy svůj důvod, já jsem se tento důvod dozvěděla teprve teď nedávno, ze začátku jsem to nevěděla, byla jsem z toho opravdu hodně naštvaná, že prostě nebudeme moc na naší oblíbené hře prostě mluvit naším mateřským jazykem, ale když vám řeknu důvod, tak možná budete schopni pochopit, proč vlastně to udělali. Možná tento fakt někteří z vás už ví. Jak teď říkám, dozvěděla jsem se to teprve nedávno, myslím si, že jsem to poprvé slyšela od Britney a poté od různých lidí, kteří to dávali na své storyčka. Jde o to, že myslím, že to bylo v Holandsku, či nějaké takovéhle severské zemi, nebo ne úplně severské, prostě někde v zemi na severu, se prostě nějaký muž rozhodl, že využije Star Stable, tedy tuto hru k komunikaci s mladšími hráči, tedy respektive jeho cílem byly samozřejmě dívky. Kontaktovali jich přibližně asi 80, teď nevím úplně, jaké přesné číslo to bylo. Kontaktovali a chtěl po nich takové ty údaje, jako třeba kde bydlíš, kolik ti je let, do jaké školy chodíš, jaké máš kamarády a takovéhle věci. Prostě takový, já bych to řekla, neškodný chat, který byste třeba vy vedli se svojí kamarádkou. Oni samozřejmě nevěděli, kdo za tím počítačem sedí, kdo jim zrovna píše a proto samozřejmě ho třeba brali jako prostě svou kamarádku, tak mu tyto informace psali. On si vytipoval prostě tu nejideálnější, by se dalo říct, a bohužel tedy se mu v jednom případě povedlo se s touto dívkou setkat, samozřejmě ne v dobrém, přepadnul jí a jsou tedy bylo to myslím i tedy v holandských novinách, jestli to tady bylo v Holandsku. Bylo tady v holandských novinách, lidé o tom vědí. A teď si představte, jak se asi musí cítit jakože Star Stable tým, jak se musí cítit lidi v okolí právě Holandska, kteří si to třeba zrovna čtou. Můžou si říct, jo, to Star Stable, to je nebezpečná hra pro děti, to by děti vůbec neměly hrát. Přitom já si myslím, že Star Stable vůbec za to nemůže, absolutně vůbec, což je prostě pravda. Ten člověk si prostě tu hru vybral právě proto, že to hrajou převážně mladé dívky, takže z toho důvodu. Snažili se udělat větší bezpečnost v chatu, právě tím chatbanem, ale jak vidíte, tak ani to nepomohlo. A teď si určitě právě ty ostatní lidi říkají, jak vůbec vlastně ta hra, to Star Stable, mohlo dopustit, aby se ten člověk dozvěděl právě o těch holkách nějaké tyhle informace. Jde o to, že Star Stable nepodporuje holandštinu a právě proto ten chatban nedokázal rozlišit, na co se vlastně ten člověk ptá nebo co píše. Vůbec to nedokázal filtrovat, neviděl vlastně, co se v tom chatu děje, by se dalo říct.
A tak tedy se stalo to, co se stalo. Pak samozřejmě ještě nepřipočítávám takové problémy, které musí mít podle mě i se soudem, že prostě nic neudělali proti tomu, aby tady tomu zabránili, nebo že vůbec jakoby v uvozovkách nechali toho člověka, aby od nich získal tyhle informace. Jak říkám, není to Star Stable chyba, v žádném případě, ani týmu to není chyba, to se prostě nedá podle mě ovlivnit. Teď, kdyby vám třeba někdo začal psát, tak prostě od vás ty informace získá i tak. I když teď myslím si, že jak právě teď máme ten anglický filtr, tak tedy na tyto otázky dá se říct v uvozovkách naučený. Takže vám je rovnou vykřížkuje. Třeba když se jako zeptáte, kolik ti je let a vy budete ti odpovědět číslem nebo prostě číslovkou, tak vám to hned zakřížkuje. Takže to je právě ten hlavní důvod, proč na všechny tyto servery, které nemají svůj vlastní jazyk, dali angličtinu jako takový hlavní rozlišovací jazyk, tedy do chatu. Teď se asi říkáte, že to je stejně nefér, protože nám prostě zakázali mluvit naším jazykem, ale právě jak říkám, Star Stable teďkon bylo jaksi, jak bych to řekla, donuceno k tomu, aby udělal nějakou striktní kontrolu nad chatem. Myslím si, že tohle by neudělali, nebýt té nehody, co se stala, že by to třeba udělali později, nebo určitě jasně. Bezpečí chatu je pro ně na prvním místě, by se dalo, či jsem ne na prvním místě, ale je to jedno z jejich hlavních privilegií, co se tvorby hry týče. A určitě chtějí, aby jsme se prostě my bavili bezpečně, aby jsme nemluvili sprostě, protože přeci jen je to hra pro děti a právě teď se ukázalo, že ty, kteří to hrají, jsou hodně zranitelní oproti ostatním lidem, protože vy prostě vážně netušíte, kde je na druhé straně, můžete si myslet, že to je prostě kamarádka a napíšete jí o sobě všechno. Takže právě z toho důvodu tu máme teď to, co tady máme, že nemůžeme psát jiným jazykem než angličtinou. Já tedy, jak říkám, mně se to úplně také nelíbí, nejsem s tím rozhodně spokojená, ráda bych s vámi psala česky se všemi, i když třeba mě někdo píše, tak třeba i mi říká, počkej, já si to přeložím, protože samozřejmě ne každý umí anglicky, což jako se dá pochopit. Je to nemožné, aby každý uměl prostě perfektně anglicky, když prostě nebydlíme v Anglii. A musíme ale tedy toto pochopit, že teď na tuhle dobu, nějakou určitou dobu, musíme tedy počítat s tím, že Star Stable přidá různé jazyky do hry a také filtr trošičku vylepší. A myslím si, že teď se o to bylo snažit ještě víc, protože jsme, myslím, hodně bombardovali zprávami o tom, že prostě se nám to nelíbí, že by se s tím něco chtěli udělat a podobně. Takže oni se, myslím, budou opravdu silně snažit o to, aby nám tady ten chat vrátili nějakým způsobem zpátky. Ale nebude to hned, proto právě to udělali teď takhle s tou angličtinou, protože byli donuceni právě k tomu tohle s tou situací to udělat. Právě, aby se tohle neopakovalo, aby to neskoušeli jiní lidé, aby se neinspirovali třeba tím případem právě, co se stalo v tom Holandsku. Takže tedy tak. Tak je právě na vás, jak si to v hlavě srovnáte s tím tématem. Já tedy na to mám názor momentálně takový neutrální. Zprvu jsem byla hodně naštvaná, chtěla jsem dokonce i uspořádat nějaký protest či něco takového, ale pak jsem se právě dozvěděla tuhle okolnost a když si nad tím zamyslíte, tak se to dá pochopit. Opravdu se to dá pochopit. Já bych asi udělala to samé, kdybych prostě vedla Star Stable, tak bych udělala všechno pro to, aby se tohle neopakovalo, protože když někdo fyzicky napadne vašeho hráče, je to prostě, nevím. Udělala bych všechno, aby se to neopakovalo a právě proto nám sem dali tu angličtinu i na ty ostatní servery, kde ten není ten jazyk podporován. Tak se asi ptáte, proč nám to Star Stable neřeklo, protože myslím si, že kdyby tuto informaci vidělo víc lidí, tak by třeba se proti tomu tak, jak bych to řekla, neobořovali. Důvod je jednoduchý. Jak si víte, že Star Stable je hra prostě převážně pro děti, samozřejmě hrajou i dospělí, včetně mě a různých ostatních lidí, třeba já nevím, i jsem tam si to zahrála moje mamka dokonce. Převážně tak z 80% to jsou spíše mladší děti, dejme tomu tak 10 až 13 let, převážně. A teď si představte, že prostě vy jste třeba v pozici té 10leté dívenky a s mamkou takhle hledáte po internetu nějakou hru prostě s koňma, kterou byste chtěli hrát, tak ji takhle hledáte, narazíte na Star Stable,
Mamka se najednou podívá prostě jen tak do novinek nebo do nějakých informací o té hře a tam prostě najednou na vás vyjede upozornění na nějakého muže, který obtěžuje hráče. Já si myslím, že by to neznělo úplně dobře. Také myslím, že není úplně ideální, aby o tom věděli úplně všichni hráči. Hlavně tedy ti mladší, protože si myslím, že by je to mohlo vyděsit a mohli by mít takový odpor k hraní možná, nevím. Každopádně já cítím takovou potřebu vám říct pravdu, přestože vím, že mě sledují i mladší diváci, ale tohle je prostě pravda, nebudu jí barvit na růžovo, prostě takhle to je. A myslím si, že máte právo na toto vědět. Proč to tedy Star Stable udělalo, abyste teď dokázali pochopit, že vlastně teď nemůžeme psát do chatu jiným jazykem než anglicky. Takže tedy toto jsou všechny důvody, proč se toto děje. Musíme s tím tedy nějak přežít. Samozřejmě je to obrovská nevýhoda pro ty, kteří neumí úplně anglicky. Vidím to i u nás v klubu, ne každý tam umí perfektně anglicky, ale samozřejmě kdykoliv si můžete vytáhnout prostě mobil, třeba s těma lidma chatovat přes Messenger, přes Instagram, můžete si volat, když jako vůbec třeba nechcete tu angličtinu používat. Je tu mnoho možností. S tím se myslím teďko nic dělat nedá, právě kvůli té bezpečnosti, což nám Star Stable neustále právě říkalo, že to je kvůli bezpečnosti a neřekli úplně proč konkrétně to udělali, teďko to tedy vím. A musím říct, že tedy se na to dokážu koukat teď z jiného úhlu, než tomu bylo právě ten první den, co jsem se to dozvěděla. A doufám, že vy také se nad tím teď zamyslíte. Opravdu si to nechte projít hlavou, tohle téma. Dejte mi vědět rozhodně do komentářů, co si o to myslíte. I potom to jsem vám teď řekla vlastně hlavní důvod, proč se toto děje. A no, to by tedy pro toto video bylo vše. Doufám, že tedy co nejdříve budeme mít možnost psát naším jazykem do chatu. Nebude to rozhodně hned, ale myslím si, že Star Stable na tom bude pracovat. Takže tedy doufám, že to chápete. Vážně mi dejte vidět do komentářů, moc mě zajímají vaše názory na toto. A to by tedy opravdu bylo vše. Uvidíme se tedy u dalšího videa.